Já vás zdravím z Algon Plus Auto v Plzni a momentálně jako ambasadorka Czech & Slovak Photogirl jsem tady s letošní vítězkou Sympatie Anetou Štebich a Anet si dnes převezme svůj vůz. Jak se cítíš, Anet? Já jsem velmi šťastná, nemohla jsem se dočkat, až tato chvíle přijde a až si odvezu své nové autíčko domů do Jihlavy a budu brouzdat ulicemi, takže děkuju. A aby si měla veškeré informace, tak si teď přetáhneme Honzu Bystřického a ten ti poví víc. Krásný den. Uděláme si kilomata takový kolečko, začneme u motoru, podíváme se, kde co je, na co je třeba se občas podívat, půjdeme kolem dokola, pak vás posadím dovnitř a tam vysvětlit ten zbytek. Začneme úplně tím nejjednodušším. To jsou dveře. Vezmeme ji lehce pod bradičkou, nebát se toho, praště s tím. Tady to bude jednoduchý, tady není vůbec nic. Tady už to bude složitější, máme tu dohromady 3 věci. A odsud to nejkrásnější, pojďte za volant. Vezmu to úplně odleva. Pojďte za mnou. Nikdo to nepoužívá, je to k ničemu. Ty vole. Prosím vás, no to je tohle to. Ježíš Mariano, tak to jo, tak to neznám vůbec. Tak teďka jako co? Takže nemusím vůbec nic, no tohle se zvládním, no dobře. Víte úplně všechno? Vím, děkuju vám. Všechno umíte? Doufám. Spokojená s vozem? Šťastná, nadšená. Spokojená se mnou? No, nejvíc. Výborně. Ať auto slouží? Děkuju. Jak má? Děkuju. Tak já už své autíčko mám a pokud ho chceš i ty, tak se přihlaš do nového ročníku Czech & Slovak Photogirl. Budeme se na tebe těšit. Ahoj!